Protože mi to přišlo zajímavý. Přišlo mi zajímavý to pozvání, protože já jsem o show Jana Krause vlastně dosud jako nevěděl. Nevěděl jsem, jak ta show vypadá. No, poprvé vlastně jsem se tu show pustil teďka minulý pátek. Takže vlastně ani nevím, do čeho jdu. Teď už teda to vím, protože jsem jako viděl nějaký díly, ale předtím jsem jako to nevěděl. Tak já počítám, že pan Kraus se bude ptát asi na mou ztrátu paměti. Byl by fajn, kdyby se zeptal třeba na to, co je Montessori. Ale víceméně je to otázka na něj. Určitě bych měl otázku třeba, která se týká té produkce. Jak je možný, že v 21. století, kdy lidstvo objevilo vodu na Marsu, nemůže si člověk dopředu vzít kravatu, protože to dělá podle produkční neplechu. Tak na to bych se třeba zeptal. Těším se. Děkuju.